Zdarec, já vás vítám u dalšího videa a u další recenze. Dneska se podíváme na jednu fenomenální, legendární RTAčko Flash Vapor 4,5 S+. Jedná se o opravdu famózní single atomizér s průměrem 23 mm s kapacitou 4,5 ml s možností výměny vzduchových vložek a já bych ten úvod strašně moc natahoval, protože tenhle atomizér je takový, je to legenda. Je to opravdu legendární atomizér, ke kterému je strašně moc příslušenství. Je tam hrozně moc možností, co s tímhle atomizérem můžete dělat, jak si ho doladit, jak ho upravit. Je toho opravdu hrozně moc. Já se vám dneska pokusím ukázat sebe menší detaily tohohle, já nemůžu říct nádhernýho, ale tohohle skvělého atomizéru, protože tenhle atomizér má něco, co žádný jiný atomizér. Doteďka, co jsem testoval, nemá. A to je úplně luxusní potah. Takovej Wow. Ale je škaredý. Je to fakt škaredý atomizér. Jdeme na stůl. Balení vypadá naprosto strašně. Máme tady tuhle papírovou krabičku, která je stejná u BF1, takže se jedná o obyčejnou papírovou krabičku. Jo? Nic prostě zajímavého, nic hezkého a nás samozřejmě zajímá, co najdeme uvnitř. v balení najdeme atomizér, servisní sadu obsahující těsnění a náhradní šroubky, bavlněný knot, kantalový drát, jehlu a jeden cent na povolování, DLC zásobovací trysky. Co se týká vzduchových vložek, vzduchových pinů, mám k dispozici úplně všechny, všechny průměry, ale v atomizéru je v základu přinstalovaná jedna záslepka, jeden pin s průměrem 1,2 mm a pak máte navíc 1x1,4 mm a 2x2,1 mm. A samozřejmě nesmí chybět návod. Průměr atomizéru je 23 mm. Na spodní straně najdeme stavitelný pin a samozřejmě název atomizéru. Regulace vzduchu je pomocí vzduchových vložek, který vkládáme z boční strany. Já jsem je schválně vytáhl, abyste mohli vidět ty otvory. Jo, ty můžete vidět, jak je tam velký otvor a můžeme měnit za pochodu, což je obrovská výhoda tohohle atomizéru. Nebude vám sedět vzduch, prohodíte, i když máte atomizér osazený. Jedná se o klasický závit, takže pin se tam zašroubuje. Kapacita atomizéru 4,5 ml. Plnění je spodní, stačí pouze povolit a máme tady obrovský plnící otvory. Takže není problém s kapátkem ani s jakoukoliv lahvičkou. A úplně nahoře najdeme náustek. Jedná se o standardní náustek typu 510 s dvouma těsnícíma kroužkama. Pokud by vám nevyhoval, můžete nahradit za jakýkoliv jiný. Délka atomizéru bez náustku je 52 mm. Materiál nerzová ocel. Je to opravdu robustní, velký, těžký atomizér o váze 88,2 gramů bez vzduchových vložek. Než se pustíme do rozborky, můžete se podívat na detaily tohohle velice zajímavého atomizéru. Já nemůžu říct krásného, protože si nemyslím, že by tenhle atomizér byl po designové stránce nějaký krasavec. Je to samozřejmě každýho, každýho pohled. Na tenhle atomizér je to hodně subjektivní. Tenhle atomizér je každopádně hodně zajímavý a co se týká chuťové a potahové stránky, tak je fenomenální. Takže může se vám líbit, nemusí se vám líbit, ale to, jak z něj chutná a jak se z něj tahá, tomu zapřít a upřít nejde. Pustíme se do rozborky atomizéru. Rozborka tohoto atomizéru je extrémně jednoduchá. Možná tenhle atomizér může vypadat složitě, ale nenechte se mílit, rozborka je tady opravdu jednoduchá. Tady si můžete všimnout tohle špuntíku. Je pouze na jedné straně. Když se na něj podíváme do detailu, tak možná už vám došlo, k čemu tady může sloužit. On nám právě drží tu základnu v té kotelně. Aby jsme se totiž dostali k základně, nemusíme nic šroubovat, ale stačí pouze vysunout. A jsme u základny. Vrátím to zpátky a jenom docvaknu. Takže tímhle způsobem se dostanu k základně. Základná je oddělená, celý ten spodek je oddělený od tanku. Takže já vám to ukážu ještě jinak. Když se budu chtít oddělat tank, tak jak když jsem ukazoval plnění, celou tuhle sekci můžu dát bokem. Tak tady máme kotelnu a základnu. Podíváme se prvně na základnu, která je extrémně jednoduchá taková, až bych řekl, primitivní. Máme tady pouze dva sloupky, křížové šroubky, které mají celkem zvláštní, zvláštní, průměr, protože mě tam moc šroubováku, co mám tady ve své sadě, nesedí. A samozřejmě to není, není problém, je to takový jako větší, větší průměr. A samozřejmě si můžete všimnout i bazénu. Osazení jednoduchý. Máme tady několik možností, jako osadit spirálkou a vatou, což si samozřejmě ukážeme. Ukážu vám možnost stavitelnosti tohle pinu, která je tady opravdu dost velká. Já ho můžu celkem dost vytočit a nemá to vliv Nemá to vliv na sloupky, že by se mi tady něco povolilo, že mi to nedrželo. Takže pokud používáte mechaniky, tak z toho nemusíte bát, můžete si opravdu vyšroubovat celkem dost. Takže stavitelný pin je stavitelný pin, což je velice fajn. Takže tohle je základna a můžeme přejít k kotelně. Kotelna má jednoduchou konstrukci. Pěkná nerzová kotelna. Mrkněte se, kde máme těsnění. Jo, kdybyste v případě čištění o něho přišli, tak ať víte, kam ho nasadit tady máme přívod likvidu, ale nám to samozřejmě úplně ještě nesedí, tak jak bychom potřebovali. My to musíme doladit. Takže první, čím já začnu, tak si tam nasadíme vzduch. Jo, potřebujeme tam dát nějakou vzduchovou vložku. A já použiju vzduchovou vložku s průměrem 1 mm a na druhou stranu dám záslepku. A jak už jsem zmínil, montáž vzduchové vložky je jednoduchá. Já si tu vzduchovou vložku nasadím na šroubovák, a dotáhnu. To stejný udělám na druhé straně. Opět nasadím na plochý šroubovák. A dotáhnu druhou stranu. Takhle to pak vypadá, když máte vzduchovou vložku uvnitř. Samozřejmě můžete nakombinovat, že můžete mít dvě vzduchové vložky. O ta záslepka tam není nutnosti, aby to někdo špatně nepochopil, kdo třeba tomu úplně nerozumí. Vy můžete dát ty stejné vzduchové vložky na obě dvě strany, ale já volím záslepku a 1 mm vzduchovou vložku. Takhle pak vypadá osazená kotelna se vzduchovou vložkou a záslepkou a samozřejmě ještě pohled zevnitř. Teď potřebujeme nahoru umístit trysky. Tryska vypadá takhle. Můžete si všimnout, že je opatřena těsnícíma kroužkama. Trysku nemusím žádným způsobem šroubovat, pouze ji takhle zasunu a nechci říkat docvaknu, protože tam nic necvakne, ale prostě jenom zacvaknu dolů. Jo, stejně jsem to řekl, zacvaknu. A teďka máme usazený trysky, a budeme mít velice krásný zásobování likvidem. A teď budeme přecházet do tankové sekce, kde využijeme právě tady jeden cent. A ten budeme potřebovat tady na povolení. Samozřejmě můžete si vzít třeba druhou stranu z pinzety a povolit to tím. Můžete si vzít cokoliv finačího, ale mně se to líbí, jak je tam ten cent. To je prostě fajn. Takže vezmu, otočím a povolím. Jo, mám to už takhle, když se podíváte, už je to povolený. Mohl bych to tak dotočit prstem. A celý se mi to krásně rozpadne. Jo, což je jako braný, jakože rozpadne. Tady máme sklíčko. Jedná se opravdu o tenoučký, o tenoučký e, rozměr. Maličký sklíčko. Tady nahoře můžete vidět ten náustek. Tady už to dál rozdělat nejde, aspoň mám ten dojem, nejde, už nic nedám. Tady opět se podívejte, kde máme těsnění, jo. To tady samozřejmě potřebujeme skrz usazení toho skla. Takže já to můžu vrátit zpátky ten náustek, sklo si nechám bokem. No a pak je tady už poslední, poslední část toho tanku a to bych mohl samozřejmě takhle vytáhnout ven opět zase dívejte se, kde máme těsnění. Jo, ale já když to čistím, tak to nechám takhle, vyčistím, vytáhnu. Krásně zpracovaný. Všechno je opravdu velice pěkně zpracovaný. A opět dívejte se, kde máme těsnění. Ono z logického hlediska to těsnění musíte mít vždycky na místě, vám to ukážu, na místě, kde se dává sklo. Jo, takže tady těsnící kroužek a na opačné straně. A kdo, kdo by neviděl, jak to dát zpátky, tak tímhle dolů, protože jsme to tam povolovali. Takže pak to složím zpátky tak, že posadím to sklo, celý to tak jakože vycentruju, otočím si to, ať se mi to líp dotahuje, já si to lehce dotáhnu prstem, vezmu cent a dotahuju. Tím, jak se mi to krásně dotahuje. No, Krásná práce. A pořádně dotáhnu. Docvaknu si na ústek a tanková sekce je složená. Takže než si to půjdeme osadit, tak vám to dám teďka do kompletu. Ať to vidíte v kompletu, že jsem to rozebral a všechno složil správně. Tak. A máme to složeno. Krásná práce. Povolím si sloupky, já tady použiju plochý šroubováček, protože mě se v tom protáčí moje malý šroubováčky, takže to vezmu tímhle plochým. A osazení je tady jednoduché. Já tu spirálku dávám mezi ty dva sloupky, takže ji mám takhle. Jo, přesně takhle pěkně. Pustíme se do osazení, použiju klepton z nichromu a de facto tu spirálku, ten tak jako ukážu následovně, vy ji zasunete takhle zepředu, jo, pak ji budeme zvedat. Nevím, jestli se mi to podaří udělat takhle dobře, když mám, když to mám pod kamerou, já si lehce zahnu, zahnu ty nožky, to mě pak trošičku půjde lépe, ale asi si to možná hodím mimo záběr, abych na to dobře viděl, protože tady nejsou žádný zarážky, které by mi to držely, Jo, takže takhle dám tu spirálku, ale já to možná otočím a bude to pro mě lepší a nebudu muset mimo záběr. Takže to budu osazovat opačně. Tohle není úplně jako typ základny, který by byl pro mě jako pro nešikovného člověka úplně nejvhodnější. Takže se z toho zahl tu nožku. Nepotřebuji tam ani zarážku, která by mi to držela, jo? když si to takhle zahnu. Takže doporučuji si to, doporučuji si to zahnout. Tady mi to vyskočilo. Mohl jsem zvolit trošku delší nožku. Jsem šetřil. Tak, drží. Jo, tady i moje takové menší doporučení, ať ta spirálka je trošičku roztaženější při tom osazování, pak ji můžete třeba stáhnout. No a takhle já samozřejmě spirálku nechci. A já ji teďka zvednu nahoru. Tak, doufám, že mi to nevypadlo moc vysoko. Ještě to trošku, trošku stáhnu, stáhnu níž, jo. Ještě bych to chtěl lehce níž. to zatlačím, OK. To by mohlo být ono. Jo, my nechceme moc vysoko. Tady teď můžete vidět, jak tam ta uh, nožka drží, jo že to budu potřebovat samozřejmě perfektně se cvaknout. A tady je výška té spirálky. Jo, možná by mohla jít o kousíček ještě níž, jo, ale už by to bylo asi úplně jako nadoraz doraz. Takhle je to za mě OK. Ale těch možností, jak to tam posadit, samozřejmě daleko, daleko víc. No a já ji trošičku se cvaknu k sobě a vyžavím. Nebo ji napřevyžavím, pak se cvaknu k sobě. Když se cvakáváte ty nožky, tak se snažte co nejblíž, co nejblíž k tomu. A já to možná ani nebudu dávat k sobě. To ještě takhle zkusím roztáhnout lehce. No, nemám to kdo ví, jak krásný. Jo, není úplně, úplně rovně. Že to ještě tak jako trošku roztáhnu. Jo, ta spirálka by šla teďka se cvaknout pěkně k sobě a vypadalo by to asi daleko líp, ale asi nechám mezery. Pro mě je důležitý to, aby spirálka žavila od středu do stran. Co se týká samotného osazení vatou, jeden způsob je takový, že dáte tu vatu tak a tak. Samozřejmě zkrátíme. Tak já to napřed zkrátím, ať tady netahám tady ty dlouhý lana. jo, trošičku tomu dát, dát péči. Ale máme tedy možnost, že ho takhle zahnu a zahnu druhou. To je třeba jeden způsob osazení vatou. Viděl jsem jich několik, o, opravdu několik. Jo, viděl jsem i osazení takový, což mě připadá jako nesmyslný. Takže já jsem zkoušel osazení o, takový, kde jsem to dal, dal takhle a ze mě to bylo celkem v pohodě, ale zkoušel jsem i osazení, takže jsem to zkrátil a nechal jsem to jenom takhle ležet. Je samozřejmě na vás, co, co preferujete, co vám bude vyhovovat, co vám bude sedět. Ještě trošku zarovnám. A doporučuji vyzkoušet oba dva způsoby, jo? co vám bude vyhovovat, co vám bude sedět. Jenom takhle prostě schováte ty, ty šroubky. Jo? Za mě to nevypadá vůbec špatně, jo? ale je to opravdu na vás, jestli budete preferovat položení té vaty dolů, a nebo jenom takhle položíte. Tak zakápnu likvidem, tak nasadím kotelnu. můžete vidět pěkně z vrchu spirálu. Pustíme se do plnění. Kdo nemá rád plnění uh, ze spod, nevidím k tomu žádný důvod to nemít rád. Za mě to je naprosto uh, fantastický. Nemusím řešit nějaký protýkání a tady tyhle věci prostě to je super. I konstrukčně je ten atomizer fakt skvělý. Jo, takhle udělám tu tankovou sekci, mně se to moc líbí. A došroubuju. Závity tady fungují naprosto fenomenálně. Všechno robustní, přesný, opravdu skvělý. No a jdem si z něho zavapovat. Než se pustím do hodnocení tohohle atomizéru, tak vám rovno odpovím na otázku, kterou mě stoprocentně napíšete do komentáře. A to je ta, jestli je tenhle atomizér lepší, jak můj oblíbený a používaný atomizér Millennium od The Vaping Gentleman's Club. A já vám odpovím, že potahově je stoprocentně lepší. Tenhle atomizér má nejlepší potah ze všech MTL atomizérů, který jsem kdy měl. A to myslím vážně, to myslím smrtelně vážně. Proto jsem tenhle atomizér chtěl, protože ten potah, který tenhle atomizér umí, tak prostě žádný RTAčko mě zatím nedalo. Takže určitým způsobem můžu říct, že je stoprocentně potahově lepší, jak moje Milénium. Ale já mám u Millenia strašně moc rád ten kopavej potah tady ten potah je úplně jinačí. Takže přejdeme teďka do hodnocení toho atomizéru a pak se vrátíme zpátky k nějakému porovnání a de facto si něco řekneme i o tom samotném potahu. Já jsem to zmínil hned na začátku, že ten atomizér není pěkný. Je to samozřejmě subjektivní. Jo? Je to prostě někomu se líbí, někdo řekne, že ten atomizér je nádherný a někdo prostě řekne, že není. Jo, což říkám já. Ten atomizer krásný na pohled, jako designovka není. Je to takový těžký old school, jak když se vrátil o strašně moc let zpátky na začátky či počátky vapingu. Uh, ten design těch atomizérů je dneska úplně někde jinde. Ale má to svoje kouzlo. Já to mám teďka daný na Odinu, což se k sobě vůbec nehodí, ale prostě jsem si to na to tak jako posadil. A ten atomizér je určitým způsobem pěkný je, je to takový, nedá se to vysvětlit. Opravdu nedá se to vysvětlit. Mně se určitým způsobem hrozně nelíbí, a tím druhým způsobem se mně líbí. A možná je to tím, jak ten atomizér funguje. Proto si říkám, jo, ten atomizér je fakt dobrý. Je fakt jako dobrý. Takže jo, je pěkný. Ne, není pěkný. Jo, je pěkný. Rozumíte mi? Možná chápete, jak to myslím. Tak, přejdeme ke konstrukci tohohle atomizéru. Tady je, tady já, já musím použít krása střídající nádheru. Tady všechno funguje do detailu. Naprosto fenomenálně, naprosto perfektně. Vyplatíte za něco, co je dotažený do posledního detailu. Já jsem na tomhle atomizeru nenašel, nenašel opravdu nějakou věc, která by mi tady vadila, že by byla špatně udělaná, že by to šlo udělat líp, že by to šlo udělat jinak. Vždycky jde všechno udělat třeba líp a jinak. Ale já osobně jsem tady nenašel nic, co bych chtěl změnit. Nenašel jsem nic. Mně se tohle strašně moc líbí. Tohle video bude možná zbytečně dlouhý, ale zaslouží si to. Tenhle atomizér si opravdu zaslouží uh, to, abych uh, dělal dlouhý video. Takže uh, ke zpracování já tady nemám výtku. Já mám strašně moc rád konstrukci uh, atomizéru, uh, která vám neháže klasky pod nohy, což tady máme třeba výměnu vzduchových vložek z, zvenku. Jo, takže tohle je za mě fajn. Základna. Není to typ základny, který já bych strašně moc rád osazoval, protože já mám v těch rukách, tak jak se říká, nas, víte co, ale i já to zvládnu v pohodě osadit, jak spirálkou, tak vatou. K té vatě. Já se zkoušel oba dva způsoby, teďka, co jste mohli vidět osazení, ten používám nejvíc, že to jenom prostě položím, sestřihnu, nemám problém se zásobováním, nepřechla stává se mi nic, jsem s tím naprosto v pohodě, takže tímhle způsobem budu dál osazovat. Jo, ale je to jenom na vás, co vám bude vyhovovat a myslím si, že kdo si tenhle atomizer pořizuje, tak přesně ví, co chce a co jak bude dělat. Takže ani ho tohle nemusí naprosto zajímat. Takže to, to je v pohodě. Celkově ta konstrukce je prostě geniální. Oddělím si tady uh, tank sekci od kotelny, naplním ze spodu. Spodní plnění mám ze všech plnění úplně nejradši. Jo, prostě to oddělám, naliju to tam šup šup a nemusím nikde odkládat prostě čepičky a, a podobně, nemusím se dotýkat náustku. Za mě tohle je super. Já to nebudu až tak nějak moc prodlužovat. Vy k tomuhle atomizéru máte možnost dokoupení obrovského množství příslušenství, třeba vys, ty vzduchové vložky, které mám úplně všechny. Protože já používám na ochutnávky BF1, kterou mám, kterou mám tady a chtěl jsem mít všechny vzduchové vložky, protože tyhle atomizéry prostě patří k sobě. Ono dokonce jdou i jako na sebe nakombinovat, což je, což je takový jako celkem zajímavý. A takže možnosti vzduchových vložek. Viděl jsem různý skla, různý těla, opravdu hodně možností. Jeden vypadal jak, jako peš, škaredá žárovka. Máte opravdu moc, moc možností, jak si ten atomizer uspůsobit, jak ho poladit. Jo, můžete používat mež, můžete si tam hrát s knotem a podobně. Je to opravdu hodně. Ale já přijdu k tomu nejdůležitější, co tenhle atomizér dělá tak fenomenálním atomizérem protože kdyby to tam nebylo, to, co to na umí, tak by to nebylo tak úžasný. Ještě samozřejmě zmíním uh, celonérezovou konstrukci. Jo, to je prostě krásná bráze a stavitelný pin. Co ten automizer dělá tak výjimečným, uh, tak je jeho potah. Co je velká záhada, nebo velká záhada, uh, je to hra na delší čas, je to něco, co vás bude strašně moc bavit, pokud si pořídíte všechny vzduchové vložky, tak hrát si s těma kombinacema toho vzduchu a hledat si takový ten potak, který vám strašně moc spadne. Jo? Vy tady máte totiž tolik možností těch vzduchových vložek, jak to nakombinovat ze záslepkou, bez záslepky, dvě, dvě třeba 1 mm, 0,8, 0,9, 1,2, 1,4, se záslepkou, bez záslepky. Můžete to nakombinovat, jak chcete. A je to právě úplně to skvělé, že vy si můžete takhle krásně hledat ten skvělý potah a že nezůstanete jenom u jak máte u některých atomizerů, že tam máte pět dírek e, přivřený, otevřený a nazdar. Ale tady si ten potah můžete dát přímo na hubu a pak to doladí na což jste si mohli všimnout, že už tam nemám standardní náustek, ale mám tam svůj sosák. Já tam mám vzduchovou vložku s, průměrem 1 mm a záslepku. Občas si tam dám 1 dvojku, někdy si tam dám 2 0, 9. Je to podle toho, jak si s tímhle atomizérem chci vyhrát a co zrovna od atomizéru chci. No a k tomu potahu. Tam jde o to, že to není o tom, že ten atomizér je buď utažený, anebo je vzdušný. O tom to není. To, takových je spousta to mizeru. Ale tady jde o to, že ten potah je takový, jak kdybyste ho tahali od někač úplně odjinut, než z toho vzduchu, že on je takový dlouhý, takový, bych řekl, smut, když bych chtěl být úplně američan teďka. Jo, on je takový, hladoučky, takový pohlazení, takový něco, co prostě jsem nezažil u žádných jiných atomizérů. On je takový dlouhý, táhlej, přirozený, hebkej, prostě skvělý. To je taková jako symfonie, jo? to je prostě to je hra, jo? krásně to hraje. Já když bych měl vzít třeba teďka Millennium, tak to vám tam prostě dá ten potah. On tam jde hned, kopne to lehce a je to fajn, mám to rád. Ale tady, tady to tak krásně táhne. Samozřejmě kopnutí je o výšce spirálky. Jo, já si můžu poradit tu výšku spirálky a podle toho si budu čeho kopanec. Teďka to mám tak, jako, že to příjemně kopne úplně na konci a jsem maximálně spokojený. Jinak já to mi bych do teďka nepotřeboval. Nepotřeboval bych nic. A já právě odpovím na to, jestli je lepší jak milénium. Já, když používám tenhle atomizér, tak si na Millenium ani nějak moc nespomenu. Já Millenium mám strašně moc rád, nikdy ho z domu nedám, vždycky, vždycky tady bude, ale tohle je teďka tak jako můj nejoblíbenější atomizér na MTL. -ko. Akorát, já tady mám další atomizéry, které jsou skvělí, ale tohle je pro mě prostě fenomenální, fenomenální atomizér, co se týká potahu. No a určitě vás zajímá i chuť. Po chuťové stránce je to 10 z 10. Tady není potřeba nic řešit. Perfektně podává cokoliv, co tam naliju, tak perfektně vykreslí danou chuť. Já tam liju hlavně tabákovky z 99, no prostě ze 100% tam dávám tabákovky. Některý jsou ochucený, někteří jsou neochucený. U ochucených, kde mám třeba karamel, cítím i tu sladkou karamelovou složku, kde mám oříšky, cítím i vykreslené oříšky. Takže já si nemůžu stěžovat. Perfektně podává chuť, je tam naprosto fenomenální a bezkonkurenční potah, betelná, bytelná konstrukce. Tohle a tenhle atomizér je prostě 10 z 10. Jo, pro mě je to osobně 10 z 10. A když bych měl dát bodový hodnocení třeba miléniu. tak pro mě je Millenium 9,8 z 10. Ale tohle je prostě 10 z 10. Prostě takový jakože potahovej strop, potahový monster pro všechny, pro všechny atomizary. Je to skvělý. Ale je to škaredý atomizar. Pro dnešní video to bude všechno. Napište mě do komentářů, jak se vám líbila dnešní recenze, co říkáte na detaily, jestli vám všechno stačilo. Samozřejmě, pokud vás něco zajímalo a neviděli jste to v recenzi, určitě napište do komentářů a napište mě, jestli ho máte, používáte, co na něj říkáte a co říkáte třeba na jeho konkurenci, jestli má vůbec nějakou konkurenci. A nezapomeňte odebírat kanál. Samozřejmě budu rád, když budete odebírat kanál. A pokud byste mě chtěli podpořit, líbí se vám moje tvorba, chtěli byste ji podpořit, tak tady nahoře máte Patreon. Mějte se a u dalšího videa zdarec.